V některých verzích je model Renault Talisman vybaven omezovačem rychlosti a tempomatem s možností aktivace prostřednictvím tlačítek na středové konzole. Funkce omezovače rychlosti pomáhá řidiči udržovat zvolenou maximální rychlost. Nastavenou maximální rychlost jízdy lze měnit pomocí ovládacích prvků na volantu. Tempomat je funkce, která umožňuje řidiči udržovat konstantní rychlost dle jeho volby. Tuto nastavenou rychlost jízdy lze měnit pomocí ovládacích prvků na volantu.